U nás na FMV to žije a to mě fakt baví. Pořád se tady něco děje, nespočet eventů, workshopů nebo třeba i stáží. A náš studentský život, ten je taky k nezaplacení. Máme možnost poznat spoustu zajímavých, sympatických lidí, zúčastnit se fajn akcí a nebo třeba využít skvělých příležitostí. Myslím si, že FMV je hlavně o kontaktech a super příležitostech setkávat se se zajímavými lidmi, kteří mohou nějak ovlivnit naši budoucnost. Já jsem se například účastnila debaty s předsedkyní Evropského parlamentu Robertou Metzelovou, tady u nás na VŠE, a i když jsem s ní nemluvila a byla jsem tam jen krátce, dost mě to inspirovalo a namotivovalo. Proto si myslím, že v životě je důležité být otevřený neustále novým zkušenostem a možnostem setkávat se se zajímavými lidmi, kteří nás mohou někam v životě posunout. Díky škole jsem měla možnost setkat se s mnoha zajímavými lidmi. Zmínila bych například Marka Kroutila, který nám v rámci studentského spolku Kufr někdy dělá přednášky. Sleduju ho i na Instagramu a jeho příspěvky z cest mě vždycky inspirují.